požáru nově postavené Národní divadlo se stalo první divadelní budovou na světě, která měla celokovovou konstrukci. Projekt byl dílem bratrů inženýrů Prášilových, kteří se později podíleli i na stavbě Petřínské rozhledny. Teď jsme přímo pod střechou Národního divadla. Půda má plochu skoro 600 metrů čtverečních. Když si tady bývalo po zkušenosti s požárem poloautomatické kropicí zařízení. Kdysi tu stávalo 6 železných nádrží s vodou, napojených na hasicí sprchy protipožárním vodovodem. I když zkouškou ohněm zařízení nikdy neprošlo, přecizně občas ukáplo na diváky. Nádrže korodovaly, anebo se někdy špatnou manipulací systém uvedl do pohybu a vytopil půdu. Kupole Národního divadla je pokryta břidlicí. Na celou střechu bylo položeno 46 200 břidlicových tabulek, které jsou přišroubovány 92 400 šroubky. Na střešní konstrukci je umístěna celokovová lucerna, do níž je zaveden větrací komín. Střecha je orámována pozlaceným litinovým zábradlím. Zábradlí není to jediné, co je na střeše pozlaceno. Je tady asi 2,5 kg 24-karátového zlata. Přesně 14 000 plátků o rozměrech 7x7 cm. Zlaté jsou i pěticípé hvězdy na zábradlí. Prý to byl v 19. století typický zdobný prvek symbolizující slovanskou vzájemnost. Ale v původním Zítkově návrhu měly hvězdy cípů 6. Zřejmě mu ten 6. při výrobě proměnili vtyčky, na kterých jsou hvězdy připevněny k zábradlí. Jak vidíte, i po 100 letech budova Národního divadla září. Ne, nadarmo se jí říká Zlatá kaplička.